došlo k dohodě o účasti hráčů z NHL na olympijských hrách. Vůči osobnosti českého týmu v Pekingu by měl být nejlepší střelec před minulého ročníku zámořské soutěže David Pastrňák, který si letní volno zpestřuje hokejbalem. Hry v Pekingu budou po absenci hráčů NHL v Pyeongchangu 2018 s šestými, kde se elitní hokejisté představí. David Pastrňák bude patřit mezi největší hvězdy, které by měly pod pěti kruhy startovat poprvé v kariéře. Tak obrovská radost samozřejmě. Nebylo to jisté, jako říkalo se, že pojedeme, tak jsem se samozřejmě těšil, ale dokud to nebylo dané, tak jsem se snažil na to moc nepřemýšlet, ale obrovská radost samozřejmě a dobrá zpráva. Před návratem do Spojených států si ještě Pastrňák v Česku tradičně zahrál hokejbal. Za Karvinou nastoupil na hřišti pražského Kertparku. Já mám registračku v Karvině, takže vždycky hraju jen za Karvinou a jsem rád, že to vyšlo tak, že zrovna první zápas hrál v Praze a mohl jsem si s klukama zahrát. Partnery Českomoravského svazu hokejbalu jsou...